Čusbus autobus, vítám vás u dalšího videa. Je tady se mnou Zůstaň 1-2, Tom Kočka Česko a Honza Hrouda. Bez kanálu. Momentálně... Když to vydáváš, tak už kanál mám. No to nevíš, kde vydal. Třeba to vydal hned. Třeba dostaneš druhý strike. No nebo kámo, to vydá nesestříhá. Bude mít 2 týdny volna zase, prosím. Dej mi like a Stej se přestěhuje do Pardubic. Jeden like a Stej bude v Pardubicích permanentně. Jo, a rady dostane slovník, kámo. Permanentně. To je ono. Permanentně? Ne, perma. Permanentně. Dáváš pernaban nebo permaban? Pernaban, kámo. Já mám totiž na pernamentku. Pernaban, kámo. Do gymu, pernamentku do gymu, kámo. Neexistuje. Peraban, let's go. To je stejný jako, kámo, velryba. No verliba, ne? No verliba. Verliba. Jo, já mám rád liby. Já taky. Já taky. No, tak co máme? Dneska budou záhady, to má vyzad, ne? Ne. Tak ne. Kámo, vedle. Netrefl jste malý ten. Kámo, myslím, jak každý radio prostě video je totálně random. Třeba rady s radím, kámo, propálíme koberec prostě. Kámo, proč tady nemáš koubečku, abych tady teď začal jezdit? Ne, to bude teplo. Těším se na to. Dneska se koukneme na naše starý videa, které jsou nejvíc cringe, kámo. Jakože vybrali jsme fakt sběr, kámo, prostě pozdní lepší. Pozdní sběr. Pozdní to. Jako vybrali jsme to pozdě, už to mělo být dávno smazaný, jakoby. Já jsem rád, že jsme vybrali Radyho video, kde vyrábí pizzu. To o tom jsme mluvili jednou právě. Jo, a lidi asi ještě neviděli, no, to je pravda, já jsem to nikde neukazoval. Ono to video má teďka 16 000 views, takže tohle to je world premiere, worldwide. Líbený nápoj a vezme si pizzu, která stála 15 korun. Kámo, Rady, proč, kámo, ležíš? A Rady tam popisuje, že prostě, když si chceš udělat dobrou pizzu, tak si musíš koupit mraženou pizzu a dát si na ní dobrý věci. Počkej, tohle dělám taky, nebo jakoby jo, že si prostě jako přidáš, když máš něco v lednici. No jasný. Jo, že když máš emergency, dáš si prostě mraženou pizzu. Ale tam dáváš, to je hrášek, kámo. Skittles, Skittles. Kámo, proč by si prostě dával Skittles na pizzu? A děláš to fakt? Pak to takhle provozuješ? Ne, kámo, to bylo na video. Kámo, Rady nám říkal v té době, že to dělá normálně, a dal tam i M&M's. Kámo, to bylo hrozně. M&M's. Já jsem jenom mohl točit prostě. A potom kámo to zasypal prostě jako... Savage, kámo. Z takovým bordy udělal takovýho škoda síra, kámo. Kámo, how to basic. Já doufám, že jsi to pak dojedl prostě z toho country topu. No. Kámo, to vypadá docela. Líbí se mi ale, že tam není bullshit, že jsi prostě rovnou katnul jako na toho. Kámo, tempici. Protože jsem věděl, jak se to dělá, kámo. Kámo, watch time prostě. Já doufám, že jsi to hlavně pak jakoby nelejš. Ty jsi to ani nerozříz. Ne. Ježiš. Je to všechno takhle vtipný, že jo, v tu dobu, kámo. Strašně. To ještě v bytě starým, kámo. Ježišmarja, chudák Šimon. Já jsem nutil, ne? Prostě to bylo, kámo, to bylo taky story. On byl, myslím si, nemocný. Okay. A teďka byl první den ve škole, ne? A já, kámo, mám super nápad na video. A on, jo, kámo, hej, není problém, budem natáčet. A já, jo, jdem natáčet. A to žil jsme tohle, pak mu bylo týden zase blbě, a nebyl ve škole. Nice. Ne, nechám pomohl, ale reálně jsi mu pomohl. No, jsi to do školy, bo. Kámo, teda, jako, no tak já si pamatuju tu chuť, a je to fakt nechutný. Kámo, na co jsi to točil? To byl nějaký foťák. Jako, kámo, proč jsi to nejedl ty a jedl to vlastně? A to bude jíst, ne? On to tam jí, jo, jo. A proč jako... Tohle to je ještě, ale kámo, to je v HDčku, jako na tu dobu. To je cool, no. Jo, je to krásný HDčko, rady. Moc hezký HDčko. Sice to HD mělo podle mě třeba tak 5 MB bitrate, ale jako... Kámo, jsi dobrý, jak je to zlý prostě. A jako bylo to dobrý, reálně nebo to bylo špatný? Bylo to samozřejmě, to bylo špatný, kámo. Co na to bylo špatný? Ta čokoláda asi. No. Ta čokoláda a ty skittlesky, jakože ten mix toho, že... To mi nechutná čokoláda, se šupá. Ne, ale tam ty Ečka, kámo, se vstákly do té pizzy, Ečka, kámo. Nechutný. A ty skittlesky jsou, to je... Tam je to sladidlo, že? Když se to rozteče, že? No, asi jo. Kámo, to vypadá, jak to bylo plesnivý. Asi to taky chutnalo, víš? No, jo, kámo, koky, tady... co se za hovno, kámo? A ono se to nalepilo na maso, že jo? A bylo to fakt zlý, kámo, bylo to fakt nechutný. Co to z toho teče ještě? Jo, to je nechutný. Kámo, to jsem fakt jako zlý nápad, když jsem byl mladý. Jo, no kámo, a ty si stěžuješ, když tě nutím, kámo. Jo, no, Rady už je teď úplně normální. Teď už je úplně normální, kámo. Ty si stěžuješ, když tě nutím, vole, natáčet
naše na jedno, kámo. Ale to bylo fakt zlý, kámo. Kámo, tohle to nebylo jejich fakt zlý. Jejich na jedno. Kámo, je to naše na jedno. Kámo. Kámo, je to naše na jedno. Prostě. Rady už je teď prostě skoro normální člověk. Natáčí ukradený podcast, má několik přítelkyň. Ještě bylo nějak textura. No, tak textura, kámo. Ale ty nevypadáš, že by to nechutnalo. Kámo, já jsem to dal na kameru, jakože to není tak zlý, ale pak jsem to jako... Jako když jsem dokoukal tohle video v tom roce 2012, tak mě to reálně přišlo jako, že to bude asi dobrý. Že jako ty způsobil, že to je prostě fakt jako chálka. A říkal jsem si, kámo, kež bych prostě jako... Kež bych byl takový jako rady, kámo. ...pražnou pizzu se skýpalskama, kež bych znal... Takže tak chceš udělat? Ne, to ne. Takže kámo. za dva lajky. Ale ne. Jdeme udělat skýpals MMM z pizzu mraženou. S prošutem, kámo. Ale budeme co dělat u tebe? OK. Kámo, pozvěte si toho, jdeme žrát, kámo. Na recenzi. Yes, kámo. Dej mu to. Další video, prostě. OK. Oh, můj bože. Kdo chce jít na řadu? Pojď, vlog. Tvůj vlog. Pojď, dej. Můj vlog. Nebo... Tak to je... Kámo, to má skoro 51 tisíc zhlédnutí, jej. Ale to ze stejný doby, to je stejný rok, kámo, 2012. No, tak jako, já musím říct, že mě vlastně tyhle videa se hrozně líbí v tom, že se můžeš podívat na to, jak si, jak vlastně velký demen si byl před 10 lety a říct si, wow, udělal jsem nějaký posun, protože vem si, no, že bys byl prostě... Že bys se zasek na tom. Že bys byl, kámo, třeba podíval by ses na 10 let starý video a řekl si, že jsi úplně stejnej. Kámo, jednako jedný. Jezdili jsme do Prahy vlakem. Kámo, tohle bude artefakt. Jednou. Jsou hardcore, kámo. Protože teď opraví nádraží, ale tohle bude ještě, kámo, prostě video, kde bude starý pardubický nádraží. Kámo, já ty boty mám pořád někde v botníku, prostě. A děti se na to budou koukat, budou říkat, kámo, tak to vypadalo prostě před lety to nádraží. Nechápu, nezažil jsem. Nic, že máme prostě prázdný kupečku, že jo? Like a bombs, sedli jsme si sem a rychle jsme zatáhli, aby to nikdo neviděl. Kámo, gangsta. Já se prostě za nás trochu stydím, na druhou stranu prostě kolik nám bylo. O 10 let mín, 14? Já jsem neměl ani občanku. 15, no. To je rok 2012, no, 14. Mně už bylo 15, to je v listopadu. Tak to mě možná taky. Takže jdeme do Prahy za Zbyškem, teď vidíte takový prostřihy z cesty jenom. Samozřejmě jako vždy... Mně se hlavně líbí, jak jsme prostě mluvili, jak úplný dementi prostě. Ale přišlo nám to cool, no. Jako nám to přišlo cool, ale my jsme mluvili češtino-slovenštinou s výrazama, který neexistovaly. V angličtině. A s přízvukem, jak kdyby jsme, kámo, vyšli z jedličkova ústavu prostě. Prostě my jsme si vyloženě hráli na úplný dementy a přišlo nám to jako, že jsme hrozně... Já jsem měl strašně dobrý videa, nevím, jako mě se všechno... Můj content přijde fakt dobré, jako s tím... Jak jsi fejkoval ten ruský přízvuk, myslíš? No. Jo, to bylo taky dobrý, no. Hello my friends, takhle jsi mluvil. No. Jo, to prostě jako vykradený FPS Russia, no, jeho přízvuk a Rady úplně bez přízvuku fejkoval přízvuk. Kámo, DJ Witch prostě, bomby, b-roly prostě krásný, jak se kámo, díme. 2012 a dělali jsme věci jak Casey Neistat prostě. On nám to ukrad, kámo. Nadčasový. Kámo, no. Kámo, já... Nevím prostě. Počkej, to bude horší. Můžeš to pauzovat ta chvíli? Teď to bude. Já bych jenom rád řekl, že prostě teď občas mi přijde, že jako jak ve všech rozhovorech říkám, že jsem přeučený introvert. Takže mi přijde, jak kdyby to šlo prostě v jeden moment jako naopak, že já nejsem schopný teď udělat, když někam jedu, v letadle, ve vlaku nebo v čemkoliv, tolik záběrů, jako jsme byli schopni udělat během hodinový cesty, ty vole. My tady už máme prostě... Jsme měli vlastní kupečku. My už máme třeba 4 minuty záběrů jenom z vlaku, s tím, že jsme nejspíš třeba 15 minut dalších natočili a nepoužili do toho. No jo, ale kámo, ale myslím, že tedy to bylo jako... Ještě nový, takže jsme nevěděli za první, jak se mají točit vlogy, že no, tak jasně, nikdo to nedělal dobře, takže si vole experimentoval a nikdo netočil jako, kdo byl ten jako největší vloger, napadá vás. Tady vloger nebyl. Ne, tady byla potom takovej ten label, jak se jmenovali, jak tam byl Cvrček, Padík. Padík vlogoval, to je pravda. No Padík vlogoval, ten byl z Pardubic, byl z Lázní Bohdaneč, jo. A pak byl Aty, Cvrček, Padík a ještě ten Tomáš Soukup, myslím, jo, Tomáš od Bendra. Soukup. A ty měli nějakou věc, která se nějak jmenovala. A byli prostě 4 nebo 5 lidí. Nebo něco takového. Něco takového, a byli prostě 4 nebo 5 lidí a měli jakože label na vlogy. To bylo mezi prvníma lidma, podle mě, co to tady děláme. A Viral Brothers, že jo, dělali věci, no. No a to je takový jako víc...
Dělali sketche, ale jsme dělali sketche, no, ne, vyloženě vlogy, no. A že tady byl YouTube úplně jiný, buď to jsi měl gaming a neměl jsi jako nic vlogovýho přímo, že jsi měl vlogera, který jenom, že jsi vlogoval a teďka tam si je to experimentální všechno, že jo, i to odspělování, když jsi přišel na to, kámo, že jsi to OBS, tak jsem všichni používali frapsky, ty vole. Kámo, no, frapsky bylo šílený. Kámo. A jo, ale to je pravda, dřív bylo normální, že točíš gaming a pak si udělal speciál jakoby vlog, no, že si udělal něco irolo prostě, nebo že ses ukázal na kameře a to byl speciál, že lidi nevěděli, jak vypadáš. Takže tohle byly, kámo, mezi prvníma vlogama, prostě když jsme zkoušeli, jak to má vypadat. Tím neříkám, že to jakkoliv obhajuje to, že se tam chováme jako dementi. Jo, to ne, to ne. Ale jakoby, kámo, určovala to doba prostě. Zase... No ty jsi to stopnul před tou nejhorší částí. Okay. Tak můžeme jít na další video, že jo? Ne. Já si vzpomínám, že... Kámo! Yes! Kámo! Scary penis a nice potato. Kámo, to je song, který bych chtěl, aby mi hrál na svatbě, prostě. Na pozbu, kámo, až bude zajíždět ta rakev, prostě. Kámo, na yes, oh my god, aby začala hořet moje rakev. Kámo, my jsme fakt byli blogeři, ty vole. Kámo, ale já ti říkám, Casey Neistat nám ukradl to, jak se dělají vlogy. My jsme v té době, kámo, dělali věci, které začal pak Casey Neistat dělat. Kámo, timelapse do videa, takhle. Kámo, Skrillex remix. A dobrý bylo, jak jsi mohl dát jakoukoliv hudbu do toho videa, bylo to prostě jedno. Takže vy jste byli lidi, kterým hrála hudba z mobilu. No jsme měli vlastní kupečko a neměli jsme přenosný reprák. Kámo, jako for real máme deštník, který hraje. Jo, no, no ty to, kámo, on má i dneska deštník, kámo, který hraje, kámo. Co to za lidi prostě? Kámo, ty jsi zdával na pizzu skytlsky a tak. Můžeš se ptát, co jsme zali za lidi. Co je na tom špatného, jako? Já jsem experimentátor, víš, já jsem jako maestro, kamaráde. Já jsem jako, kámo, člověk, který prostě jako dobře experimentuje se vším, kámo. Pospod. Jo. Kejvany. Auto! Kde? Auto! Kde? Tady auto! Kde? Auto! Co to auto, je, kámo? Auto! Kámo, jenom si představ tu situaci, že bychom se teď chovali takhle. Že by se, kámo, představ si, že by se vrátil v čase a potkal se takhle na ulici, jak zveš auto prostě a máš to základ smíchu. Kámo, vem si, že, představ jsme, si to. Že teď prostě týden se natočím na YouTube, tak bychom za týden vydali video a chovali bychom se v celém videu takhle. Auto v takhle. Mimo kontext. Mimo kontext, bychom z ničeho nic nahráli tohle video a nedali k tomu žádný kontext. Kámo, prostě remake tohle videa. Jednak jedný, ale bychom do Prahy prostě, tohle je někde na Žitný nahoře, nebo kde to je. Nebo na Štěpánský, to je podle mě někde. To je někde kousek od toho prvního candy storeu, podle mě. Kámo, myslím, že by to třeba srazilo auto, jen tak. Jo, kámo, to... Tu jsme měli ten mindový server. A zrovna nás vygrifovali, kámo. Já si pamatuju, že jsme na to koukali. To znamená, že nejseš v cestě. Knajp jako vždy sedí, jenom se tlemí a mává. Kam ta babička za nás? Kam ten klobou? Jo no. To je nekáč na Václaváku. Nekávcečko. Nebo kávcečko. Dobře jsme ho vychovali, že? Teď ty nám rostou před očima. A čuchali pod prsenky v obchodňáku. Jo, obrazu. Obrazu. Kamu má Xperia Play? Kámo, jak jsi hrál na základce. To je švegr, kámo. Jsi hrál Call of Duty na to, já si to pamatuju. Kámo, to je... Jsme seděli v té třídě, kde byla chemie vždycky. V té učebně chemie a kámo, hráli jsme tam na Xperia Call of Duty, já si to pamatuju. Kámo, 3 Xperia Play a teď která je čí? A jo, kámo, jsme měli všichni Xperia Play, to je hustý. Tohle je ta upadla, ne? Tato. Ne. Tato. Ne. Udržuješ hezkou, ale ty máš tu nejvíc poškrábanou. To platí, kámo, do dneška. On za vždycky nejrychleji se rozseká telefon. Že to je spotřební zboží, to je... Já nemám rád kryty. Kámo, nejdražší telefon v nabídce. Jediný, co respektuju, jsou skla, kámo. A telefon prostě jako... Musíš k tomu přistupovat jako k telefonu. Jestli je důležitý si vážit svých věcí, ale zároveň prostě... Proč bych si koupil krásně nadizajnovaný telefon, abych tam dal šeredný kryt?
To nedá vůbec žádný smysl. Já promiň, neslyšel jsem tě. Kámo, žádná folie. Proč bys si koupil hezký telefon a dal jsi tam šeredný kryt prostě? Já šeredný hezký kryt, vole! Koukej na to! Estetik, kámo. A proto si můžeš koupit. Van Gogh, kámo, mobil fot, rady 15. A nebo přesně průhledný kryt, kámo, abys měl furt jako tu barvu mobilu. Tf. No. Já prostě ten kryt mám vždycky jenom chvíli a pak ho dám pryč. Pak já vždycky nosím kryty, když ten telefon rozsekám, protože si říkám, teď začnu nosit kryty. Tak si můžeš koupit černý kryt, kámo, bílej kryt, jakou kurva. Jdem dál. Kámo, ten kluk je fakt speciální. Teď už tam nic dobrýho. Kámo, dej tam moje video. Pojď, dej tam z toho. Kámo, první video. Ať už to mám zase, kámo. Hej, to bude jako moment. Já mám to večera, kámo. Kámo, já vám to, prosím. Já vám tu něco řeknu. Počkej, nedávaj žádný kontext a pusto a pak nám k tomu něco řekneš. To bude možná vtipnější, kámo. Juicy 503. Kde je Juicy 503? Tak chceš teda kontext, kde je Juicy 503? Ne? Kamo, je to... Ticho. Mně bylo 14. Učíš pro pár... polen? To je před rokem, ne? Jo? No asi no. Dík. Kamo, je to ten Arnoš Brouček, nebo... Není to Arnoš Brouček, kamo. Jak to tady je? Čum. Kam? Co to je? Nám tohle přišlo hrozně vtipný. To jste přišlo na VHS-ku? Ne, na nějaký mobil starý. Ne, kam? Co to je? Prostě nějaká klasická HD kamera, akorát, že jsme k***i a nemůžete na stále. Jo, vy jste to dali do 4:3, aha, jasně. Kámo, Slenderman. Jakože Slenderman, kámo. Nevím, kámo, berem. Berem, kámo. A tam je další. To je hon na papíry dnes. Ale k čemu to je vím, jako. Kámo, ty to komentuješ, jak prostě takový ty VHS-kový rodinný videa z dovolení prostě. Yes. A Maruška teď jde na lanovku, tak a už jedeme. Počkej, můžu si ho sebrat já, prosím. Jo. Kámo, se ptáš ve svým videu. Pak teď to bude kámo pustý. Ty vole, co to je? A teď bude kámo. Kámo, ty se ale nevzal ten papír. Kámo, teď po nás jde Slenderman, teď nemůže. Ale teď si byl přímo u něj. Ale kámo, ne, já nemůžu. Zdrhám se. Jsi byl přímo u papíru, za mě ne, zdrhám. Ne, já nemoh. A teď je to k ničemu, stejně nás, kámo, zabije. To je každý, kámo. A to je konec. Kámo, teď se na něj stoupnul. To je konec. Kámo, outro. Thanks for watching. Kámo, ty jsi vzal ten template, ale nic jsi tam nenapsal. Yes, tohle. Jo. No, tak tohle bylo umění, kámo. Umění. Já jsem chtěl dělat skeče totiž. Kontext je prostě, že jsi měl rád Slendermana. Můžeme kámo, si... ono to popovalo, že ho nějak zrovna. A to je něco vyvíjus, kámo, poplo to. Ale ne, kámo, jako to téma Slenderman prostě bylo cool, že jo. A tak jsem si řekl, kámo, hej, uděláme prostě epický horor, víš co? A udělali jsme dva díly dokonce, kámo. Musíme se jako, víš co? Co třeba představa versus realita? Ne, kámo, to ne, to přejdu do high school. Ale ne, reálně to není tak špatný video, no, to klidně můžete dát. Kámo, nebo ale... si to blbě pamatuje. Kámo, to byly prostě takový typický videa představa versus realita, kámo. Co bys tady chtěl? Už jsi stříhal prosmusu? Na. Prosmusu začnu stříhat v podstatě až za 3 roky, kámo. A. Kámo, realita. Kámo, pamatuju si, že než jsem to dal, tak jsem to házel třeba kámo 10krát, když jsem ten koš hodil a házel jsem to třeba z takovýhle dál. Kámo, parkour moves! Já bych to hodil tvoje parkour video. Já bych ho dál, kámo. Můžeme ho tam prostě nastřihnout, jenom jakoby posměrný. Jej tam nahoře, kámo, já... parkour z mého pohledu. Jo, ty máš? Pravo. Já půjdu do hajzlu. Je tam pro kámo. Pojď, parkour z mého pohledu. Je, ale tohle je úžasný video, kámo. To prostě, jsme si s týpkem řekli, jej, jdem jumpovat. A prostě jsme šli jumpovat. Jumpuj to, kámo. A bylo to 11.20. Prostě, kámo, enjoy the movement, tepláky. Ty krása. Kámo, tohle bylo náhodou hrozně těžký. Tohle skočit na ten obrubník. To bylo fakt těžký. To je daleko docela, se nezdá, kámo. Kámo, dobrý pivovíčko, ale. Čum, reverse, kámo. Ty krása. Jsi jako v průběhu rozhodl, že tam nechceš. Cože? Ne, to je move prostě. To není, že si to rozmyslíš. Kámo, kurvíčko, kámo. Proč jsi nešel po těch schodech? Parkour, kámo! Nepotřebuješ vysvětlení. Jo, tohle to bylo nějaký random hovno, kámo. Jsem chtěl vidíš co nejvíš, ale posral jsem to. A nebylo zase nikam. Takže si prostě jenom zadržel mříže. A to jsme jako není špatný ještě jako. Ne, jako i když já jako cringeuju z těch videí, a tohle si pamatuju, kámo, tam jsem musel jít hrozně inkognito, a navíc tohle je úplně na hovno flip, úplně špatná technika. Protože kámo, v tu chvíli tam byl nějaký koncert na druhé straně, kde stojí kameraman, a my jsme se tam vloupali, kámo, my jsme tam neměli být. A inkognito jako, že jsi dal kaputu. Jo, kámo, to je právě ono. No, takže tak, no. Ale kámo, jako já sice cringeuju z těch videí, ale je to takový, že
Kámo, no tak nějak ten člověk začal, začít musí, že jo, kámo, prostě. Mě vadí, nějak... že tam nejsou debilní keci v parkouru. Sorry, kámo, za to se fakt až moc stydím. To tam když tak prostě rady nastřihne. Pravda, jo, pravda o tady. Pravda. Ne, to nepouštějte, kámo, nebo jako, není to, no, je, je to první reakce, reakce no, kámo. Starý reakce. Yes, kámo. Tohle si myslel, ale třeba MLG, o dva roky. Kámo. MLG, co, kámo, MLG montáže jsou furt nejlepší stejně. Kámo, ty si líknul Smusu v e-mail. Teď ho měl, kámo, to si líknu. Jako smusa.lp@gmail.com. Ne asi, kámo, to jsem líknul jak svině. To jsem líknul jak svině, no. Kámo, kdyby mi přišel tenhle e-mail, tak ti neodpovím. Nice. Je to už bylo všechno. Jo? Dobrý, co jste video čekali? Ne, já myslím, že nějakou odpověď nebo... No, asi mě vzal, kámo. Ne, ne, tak jsem myslel, že tam bude. Ale kámo, teď to byl zvek. Ty jsi přihlásil na Taryho workshop. No tak já jsem začal sledovat Tarase, když začal popovat se Smusou. Okay. On je tady jsem... kid, kámo, my se bavíme starý kidem. Ale moment, kámo. Si koupil figurku a jakože haha, to bylo ironicky, ale přitom jí chtěl. A přitom jsem jí chtěl, kámo, no, a spím doma s tím, víš co, kámo. Hmm. No kámo, prostě se pak ty workshopy a tohle se celý začal kurvit, no. Jo, jasně. Jo, jasně. A rok 2018 byl naposledy, co jsem tam byl, a to jsem tam už chodil jenom kvůli tomu, že... Ne, ale chápu, že kámo, od nás z města už jako nechodili skákat, že jo? A tohle to byla jediná nějaká akce, kam se mohli skákat, že jo? Ne, ale fr, fr, kámo. Fr? Fr? Kámo, tady kid, já se zajím sorry. Co se ještě dozvíme? Já jsem nechtěl jako nikdy zvát nějakýho tady kida k nám. Kámo, proč zrovna na mě si musíte zasednout, kámo? Protože jsi tady kid, kámo. Protože jsi tady kid, kámo. True, kámo. Proč se mě zví? Sorry, prostě. Jo, máte pravdu. Čau. Ne, já jsem odkaz ze svého studia. Ahoj, čau, odzor. Dobře, jdeme na náš oblíbený jam. Tohle je náš úplně první vlog, který jsem natočil, ve kterém jsem se vlastně odhalil. A to nejlepší na tom bylo, že prostě jakoby tam byl týpek, který se jmenuje Pejo, který jako věděl... Jmenuje se Ondra, no, jakoby, ale... No, já vím, ale tak já jsem myslel, že jako dáme jako, že... do toho jako nicknameu. Kámo, ale Pejo nikdo si nebude pamatovat, bol nevím. Když mu tam říkáme Pejo. Říkáme mu tam Pejo. Tam mu říkáme Pejo the Stalker. Tak jo, okej. Neznámý fanoušek mu tam říkáme. No, no dobře, možná mu tam říkáme neznámý fanoušek, protože jsme, já nevím. Ale to on se náš první vlog. Točím se tam hodně boty, záběry se nezměnily. A ty do kámo! Ale tady ale, to začalo, tady kámo, to kontinuita prostě, chápeš, prostě je to stejný jako značka, musí dodržovat nějaký svoje prostě základní jako kameny. Ty nemůžeš úplně to změnit, takže já i teď, když točím vlogy, jak si točím boty prostě. Ať dáš vlog z roku 2012, 15, 20, 30, furt tam budou boty. Pusto. Kámo, to jsem si koupil, mi táta koupil první kompakt, kámo, takovej. Úplně jsem ho vybral, říkám, to umí HD video, let's go, kámo. A točili jsme na to všechny vlogy prostě, protože to bylo HD kamera. Člověk jsem viděl za tím stromem, to znám, nenápadně. To znám, kámo, legendary. Klasika. Kámo, můj velký vibe je, že bych si vzal ty kraťasy znovu. Uuu, kámo, mě ale teď ladí k Mercedesu tady ty fialový kraťasy. Ty kráso. Kámo, kdybys takhle nasedl do Mercedesu. Kámo, já najdu tady ten outfit, ty boty asi nemám, to triko taky ne, ale ty kraťasy možná někde najdu naši. A hairstyle, kámo, si nech udělat stejné. Tyč nebo bič? Boboje, podle mě. Kámo, ty sandále, ale... Kámo, tak co to je za triko? No tak kámo, máš problém. Kámo, problém. Máš problém s tím trikem. Právě, že ho chci, kámo. Tak to je největší švek, kámo. Kámo, potřebujeme se prostě vrátit do toho roku, oblíkat se znovu. Yes, kámo, kdyby byly meme face komiksy prostě. Kámo, sorry, ale v roce 2012 to bylo nejvíc flight rich, to bylo yes, největší. Jsem přišel na základku. Extrém. Bracho. Kámo, troll face. Svegr, kámo. Troll! A jenom yes, to je přesně. Kámo, ty jako v dripu, kámo. Ty krása. Tak pojď, dávej. Tři čtvrtáky, jsem dávej, problém. Jsem mít hole, kámo, v tom věku. Teď se nechal, proč po mně chcete, abych točil vlog, protože vlogy točí prostě lidi, kteří tak na to vypadá jako z nás. No by bylo, že jsme se neviděli, takže jsme stáli na kraji a doufali jsme, že tam jsme viděli. Jo, no. Děbile, poprskal s tím. No, ale tak dost kecání, protože bych se to zase začal tlemit a můžete se na to nadívat. Kámo, tvoje máma. Tvoje máma. Můj oblíbený label, kámo. Moje máma. Můj oblíbený. Kámo, nejvíc jmenovat kanál. Kámo, ale prostě... Tvoje máma kanál. Ale víš, proč jsme prostě tam dali tvoja máma? Protože Rytmus používal tvoj tatko, že jo? Tak jako... Tvoj tatko rekord, jsme měli tvoja máma. Ten joke, jako v té době, jsme museli říkat jako na kožení. Kámo, já, kdybych měl spočítat, kolikrát jsme řekli tvoje máma, tak... Nenapočítám do tolika.
Nemám vysokou školu. Tomáš by napočítal. Náš hůd, kámo. Úplně stejný. Kámo, ale v té době to bylo úplně divný, že prostě týpkovi se nás podařilo úplně vystolkovat a našel nás a přijel prostě do Pardubic za náma a potkal nás Pohnu, prostě náhodou. Čau, já jsem váš fanoušek. A jenom, cože, kámo, když jsme prostě nikdy... Kolik lidí vás sledovalo, kámo? No hlavně tohle bylo poprvé, když jsme ukázali, jak vypadám. Jasně. Ale my jsme to předtím neukázali, ale týpek nás prostě poznal na ulici a přišel za náma. Já jsem ale my jsme se s ním nějak psali o tom, že jakoby tam bude. No, protože ne, on nás potkal ve městě a řekl nám to. A my, aha, tak my budeme točit vlog a sešli jsme se s ním znovu. Jo, nic takovýho. Kámo, Mini Express, to mě mrzí, že už tam není ten vláček, co tam jezdil dokola. Kámo, vem si tady tomu týpkovi. Je teď prostě třeba 18. Ne, asi, je teď třeba 18. Kde je tohle video, kámo, kde je v té formule? Protože to je 2012. A tady na tom mohlo být třeba 8. No 6 mu třeba mohlo být. Kámo, tak mohlo. Tak třeba, kámo, teď nastoupil na střední školu a teď se uvidí jako malý dítě, kámo, v té formule. Představ si to. To je crazy, kámo. Už to nemáme moc peněz. My jsme tím ale pak jednou jeli na video, ne? Jo, to jsme dělali, že jsme to trolili, Knife to točil, podle mě. Jo, Knife možná. No, to bylo taky do jeho videa. Tak jsme zvonili na nějaký ten barák. No, to jasný. Počkáme na další průjezd vláčku. Co mám kamerovat? Kámo, před naší základkou. Kámo, fakt, ty samý záběry prostě, rozumíš tomu? Kámo, cenzura paní prostě, aby tam nebyla. Ty more, naša stará škola. Moje boty. Kámo, tak to jsme si chovali na střední škole. No, to je prvák, že jo? Ne, kámo, ne, to jsou prázdniny před prvákem. To bylo před prvákem. No. Pak jsme jeli na konci prázdnin, jsme jeli na to turné LP. A tam jsme se taky chovali jak idioti. Takže to je ono, kámo. Kámo, podepsaný Monster Energy tričko. Kámo, tady to fotka. To se editoval ty? Nebo se editoval? Ne, to editoval Honza. No, my jsme seděli oba dva u kompu, ale Honza byl ten kámo, co ovládal Vegas prostě. A já jsem se na něj jenom koukal, abych pochytil, jak to mám dělat. Kámo. Je to možný. Já jsem v té době stříhal v Movie Makeru a Honza používal Vegas. A úplně, ty krásný. Jo, na časy ani jsem tam dal. My jsme úplně kámo, třeba 30 minut jsme hledali prostě ten zvukový efekt toho foťáku. No jasný, jo. A pak jsme stáhli to YouTubeový video s tím efektem a vystřihli z toho. Ale neví, jak bylo tehdy těžký najít něco specifického, teďka můžeš najít co použil. Teď už to je úplně easy, prostě. Kámo, ty vás. A úplně jsme hledali, kámo, v těch efektech ve Vegasu, kde to jakoby flashne bílé. Jo. Rámeček jsme stávali v pengečku, prostě. To byla ty krásno, to byla hustá doba. Kámo. Bože, ty videa jsou strašně vypadá. Když se na to koukáš... Brečíš, kámo? Ne, kámo. Proč? Ale jsi děl s kámo, jak bys měl rozbrečet, kámo. Kámo, den dva. Ale to přijde tak jako nostalgický. Je, to je jako nostalgický. Vtipný, že tohle není poprvé, co reagujeme na tyhle starý videa. Jo. Já mám třeba... Kámo, tohle je 10 let starý a já mám třeba 5 let starý video, kde reaguju na 5 let starý videa a smějím se tomu, že jsme byli hloupí a jsme tam úplně podobní kreténi jako v tomhle. Že jakoby každých těch 5 let si připadáš ještě víc jako idiot, takže já se koukám na reakci, kde si připadám, že se chovám jako idiot a říkám tam, ježiš, tady jsem se choval jako idiot, kámo. Je to úplně, je to šílený prostě. Kámo, jako mně vždycky přijde, že jako je hustý, kam jsme to až dotáhli, ty vole. No jako jo, no. Jako kam, že natáčíme Minecraft po 10 letech? Kámo, děláme ten samý kontakt prostě, kámo, ale máme neon, vole. A máme neon, koupili jsme si neon. Ale víš, co myslím, jakože my jsme měli dream tehdy, že bychom chtěli vždy natáčet jakoby... To jo, no. Že to dělat jako práci a věc společné. A stalo se to, kámo, prostě dětský sen. Go for it, prostě, co chceš, to dáš. No a kámo, teď si vím, že youtubeři, na kterých jsem já vyrůstal, tak byl Gogo, tady Honza, kámo. Kámo, a teď jsi taky youtuber, no, takže kámo, jestli chceš být hustý youtuber, tak budeš vyrůstat na Stejovi a pak prostě si na něj budeš koukat. Ale to možná nebudeš youtuber, můžeš vyrůstat dál na nás, klidně. Ne. Yes. Jak dneska ten týpek, co nás potkal. Tebe jsem dřív sledoval, ale nevím, kdo seš. Kámo, jak se zastavil na tobě, kámo? Tebe, Tomáš? Tomáš, jo? A tebe jsem dřív sledoval, ale nepamatuju si. Ty se nechci v hypu, kámo. Nejsem. To je mrtvej kanál, kámo. Prostě, kámo. Prostě on netočí, kámo. On ani netočí, kámo. On má bána a stejně ho pamatuje. No, pamatuje, asi, kámo. Jsem manič. Jerej, prostě. Prostě, kámo. Kámo, chci vidět, co se stalo druhý den. Pojď. Den zdala den.
Co se dělo s Dádem? Kámo. Proč jsme se rozhodli prostě, že budeme točit ten vlog dva dny? Podle mě i díl možná, ne? Nebylo to třeba... Kámo, a to točil Dalat na zrcadlovku pak, jakoby tuhle část toho... Ne, ne, tohle je z toho foťáku, my jsme ho dali do ruky. Dalat nás mezi tím fotil. Ne, ne, on nás fotil. On nás fotil. On ti dělal fotky, kámo. Ježišmarja, kámo. My jsme byli tak strašně cringe. Má hodně 200 000 fotek. To je man. Kámo, to je seriózně dobrý, jo. Kámo, prostě dobrý job. Kámo, víš, že to pak on, Honza, kámo, který se vrátil občasem. Kámo, vrátil se z budoucnosti a chtěl nás varovat. Ale popcal se, kámo. Popcal se a nestihl to, kámo. Kámo, mě fascinuje, jak prostě jako... To tady vypadá všechno úplně stejně. No teď ne, tam je teď Alza, mluvím. Teď už tam Alza. Tam je to zastavený celý, vidíš? Tam no, je parkoviště. Tam byl. Okay, jenom tam ta část. Parkový, nádraží. Jo, nevíš. Tady jo. Tady tam je to starý před nádraží ještě totiž. Tam byly ty obří květináče a ta fontána nefunkční. Oh, to je pravda. No. Opět moje boty. No, klasický záběr prostě. A sandálky. Prostě nejsou cool, protože se tak hrozně blbě oblíkají. Ale jinak to nevadí. Moje záběry poznáte podle toho, že točím země. Nic se nezměnilo. Dogový boty jsou kabriolet. A to bylo dobrý joke, kámo. Nadčasový prostě, nadčasový. Ty boty jsou kabriolet, kámo, tak te, dogový boty jsou CCčko, protože si do nich můžeš dát panožky a dělat to střechu. Dalový boty jsou kabriolet. Kámo, já bych to srovnal jako s naším MT. Kámo, líbí se mi, že ale i před 10 lety si dal dokázal dát jako dobrý prostě reference na autovej vtip. Děkuji, že vlastně moje boty jsou CCčko, protože si můžu dát panožky a je to jako střecha. Kámo, ten mobil máme někde tady reálně. Buď tady, anebo ty ho máš v bordel místnosti. Jo, v bordel místnosti. A měli jsme, ten byl ještě. Ne. No, byl ještě ve starém kanclu. Ještě v tom prvním byl. Jo, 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 taky jo, no. Jo, jo, jo. Tak tohle je 10 let starý a ten telefon jsme ho tam používali jakože hahaha, takže... Myslím, že Pardubický nádraží je pořád stejně osekaný. A to teď bude no, jiný. Celý to přednádraží je úplně jiný. No jo, ale... Ale ta budova bude vypadat furt stejně, protože to je technická památka. To je dobré, jak se jsme kupovat Monster? Yes, kámo. Do Pontu jsme chodili kupovat, kámo, ty Rockstar. Ale protože tam měli více energetiáků. Měli, kámo, mega dobrý výběr. Mega dobrý výběr energetiáků. Tak to byl náš první vlog. Pořád je to skvělý jam. Pořád to bylo fakt jako... Pořád máme stejný humor. Je tam vidět prostě naše DNA. Já si myslím, že to bylo krásný. Jenom jako stej tady zase, kámo, puk vydám očel. Klasik. No hlavně měl nejkratší video. Kámo, co tady říkat, jako víš co? Měl jsi nejkratší video. Věci. Ale musím říct, že stej se nám tady vyloženě šikl. Že jako Sebastian, kámo. Sebastian šikl. Kámo, dost plus, kámo. Tak jo, tohle byl M-Team, tvoje Sebastian šikl. Tvoje máma. Tvoje máma. Tvoje máma. Díky vám, že jste koukali. Like if you like. Dejte členství Radimu, protože potřebuje prostě nějaký penízky a vidíme se příště. Penízky napiš. Kámo, on už jak nemůže točit, tak se prostě přebírá ty videa. Jo, já chci své videa, já chci prostě, svůj kámo. No, dobrý, zase klid, jako dobrý kámo, jo, chill ty vole. Dobrý to like if you like.